Máme tady mapu. Měla by být, jakoby vždycky by měla jít na hole in one. A je omezený freakem. OK. OK. A už to začínává. Aha, tady to někdo přeletěl. Mhm. A najednou. Nepříjemný, nepříjemný. Začíná, no. No, čeká nás 18 jamek. Takže... Je to takhle. Si myslím, že bohatě bude stačit. A nevím, jestli jsem zapl teda kolizi, ale každopádně ne, dobrý. Není. Ty vole. No, tak si třeba po to. No nekecej. Tam je žlábek, kámo. Já od místa, kde jsem byl, což by mohlo být plus minus, jsem dal 1 3/4, tak dej třeba z 1,5 si myslím. No já... Co trošku přidat. No? No, já jsem předtím dal 1,5. No, tak jsi byl asi dál, no. No, zatím to hezky začíná. Jak to tady je? No, neboj, prosím tě, já tě doženu. OK, tam. A jak to mám dát hole in one? Halo? OK. Komu na co to je? Ty, já kdybych dal trošku menší a půjdu tam tu. No počkej. Ne. Já prdel. Já to s tebou nebudu hrát. Má smysl, víš co? Tohle to určitě tryhardil po nocích. Ne, vůbec. Jako golf jsem nezapl teďko fakt dlouho. A zatím všechno to bylo jako čistě náhoda, ale... Jo, no, tady musíš vychytat. No. No, tak nic. Ty vole, těsně. Já jsem někam úplně odlít. To nevadí. Jo, on je tady síť, takže se to hraje dobře, co? Jo. Kolik na 4, taky na 4. Dobrý, už se to zmenšuje ten náskok, nebo jakoby je to furt stejný, ale už začínáš dávat. Tyjo, chtěl jsem si to všechno dát na hole in one, ale... To je čistě od načasování. Tohle bude velká, tam spíš... No jsem idiot. A dobrý. Já jsem trefil přesně, huchu. Kamu ne, Já jsem zpátky. Aha. No já si dám radši jeden srovnávací, než abych tady vymýšlel nějaký brikule. Já jsem z toho vylíz z toho žlábku. Kolik máš? Taky na 5. 5. No zatím se ti nedaří úplně jako stáhnout. Ale už není tak hrozný. Rozumím. Tamhle ještě dokonce nějaký portál. Ten portál vede kam? Na 2. To není nic těžkýho. OK. Už jsem myslel, že se zasekneš že to dám jako na 3. Ale... To je jasný. Tak to tak jasný není. Co tam je? Musíš dát plnou. Ne, nemůžeš dát plnou. Jo, aha. Tak já jsem z toho teďko málem vylít. Jo, ty jsi z toho všiml taky, aha. No, tak uvidíme. No tak já se tady vystroukuju už jo, s mým štěstím.
až takhle velkou si dal. No tak ty zase zpátky, no. No, to vypadá tak, že máš víc odpalů než já. O 10. Nepříjemné, nepříjemné. A co ty víš, co se stane? Cože? Že co ty víš, co se stane? Přesně tak. Musíš dát totiž jo, tady to bere proud. Tady vidím, jak tady všude kolem mě jenom lítáš. Ne. Ty jsi mě asi štouchnul, hochu, a já jsem tam úplně... Je, však jsou kolize. Jo, pravda. Tak jsi mě nešťouchnul, tak jsem tam prostě byl něco... Napál. Sedm. Máš zajímavý způsob jako odrážení. Tak na 8, tak dobrý, vidíš to. To mám sice jenom na 5. Ale furt lepší něco než nic. No jasný. 36, víš co? Mě zajímalo. OK. Ne, tak... to je vlastně teda úplně jedno. Ne, ty jsi to dal. Tak pojď, stroukuj. Ne. No, ještě, pojď ještě. Jsi dal velkou. No ještě, pojď. Tady je rantl. Dej tomu klidně 14. Kámo, vidíš tu srnku, nebo co to je, toho jelena tam, nebo co to je? Ne, neviděl jsem. Nalevo je takový velký jelen a chlastá z toho. Jo, už to vidím. Jasně, načasování. No No musíš na 2krát. Ty už to dal? Ne. Jo. Já vím, co udělám. Nestůj, kámo, tak to ne. Já se tady vystrokuju a já už vím jak na to. Mám to. Na 9. Ne! Jo, 30 sekund. A vystroukuje ti to ještě víc? Tak, teď máš mě. Nice. Potři. Furt jsem v klidu. Ale změnilo se to rapidně, a co se stalo teď? Nevím. Každopádně tam. Ty... Co dělá ten portál? Jo, tak já jsem dal malou. Ne, stůj. Na 3. Já jsem přeskočil ten barák.
Oj. Tak já tam budu na 5, no. No, Takže o jeden, O jestli jeden. se nepletu. jo. No ty to zase nějak to. Jo. Jo, jasně. Červený špatný, zelený dobrý. Jo, okej. Jo, no to vychází přesně na ten červený plná. Jak jsi to odsud dal na 2? Já nejsem na tom stejném. Já jsem dostal, víš jak jsem tam to přepálil a musel jsem, jak jsme museli do toho kopce. No. No tak mě to portlo tam. Prosím, může mě to tady normálně... Jo, ty seš tady. Normálně to prohul tam tudy, tou dírou tam. Dostaneš se tam. Teď. Ne, musíš mrš doleva. Na Jako- tu levou díru. Jako tudy? Já ne... No, to taky jde. Ale já jsem myslel, Ty jakoby jsi mě tam máš... teďko úplně vyfinesel, že já tě vůbec poslouchám. No čum, tam máš díru před sebou. No a tu jsem trefil, tu na hůl to prostě, co nej... no tak to si dej. Já jsem to ztratil. Ale dobrý, jsi blíž. Teď to prohul. Ty vole. No, good. Ty vole, vyšlo by mi... Ty vole, 11. Ty jsi to dal na 2, ty jsi úplně loupák, no o 8. Ty vole, no nic. No. Je na čase se zase soustředit. Jedna. Tak. Okay. 5 jamek. Do konce. No. Když to někde nejde to. A to je zo. Ne, to trošku menší. Pojď! Kámo, vidíš to? Vidím, no. Užij si to. Na 3. Tyve, tak hezky jsem začal. Kde se to... To jsou ty 2 jamky na 14 a na 11. OK. No tak. Tady by si mohl Stůj. si jich pár jako navíc dát. No. Tady Okay, už. by to mohlo vypadat, že bych si mohl nějaký jako... Ale 2 furt nejsou špatný. Už je to o 7. OK. Klasika, jasně. Tady jde jenom o to, jako to spočítat. Ne. No je zo. Škoda. Proč jsi tady jako nevystroukoval? No a proč jo? A proč ne? Ne, mě to vypadlo. Z toho. Já jsem měl malou. No. Dá se to tu někde resetnout, že bych začal od znova? Ta možnost jakoby tady je, ale já jsem ji nezapnul. Nebo jako defaultně se nezapíná sama od sebe, musel bych ji jako zapnout. Tak si to užij. Já jsem to viděl, jak se to mě se tady progličovalo. Tohle nejde, já vždycky nevím, kolik mám. To je ono, přesně. No teď to máš dobrý. Tref to prostě tou dírou, no ne, trošku doleva a trefil bys to ten napravo. Ale dá se to z tvýho úhlu.
si tady radši Já dám nevím, ještě... jestli umíš rádoby si představit to, kam ten míček poletí. Jestli ty dokážeš. Pojď, stroukuj, no stroukuj, líbí se mi to. No, asi už je rozhodnuto, bych řekl. To asi jo, no. Nesnáším tenhle typ bělomek. Já buď tě dám jako max do 5, anebo se vystroukuju. Jak... Ty buď to nakloníš málo. Jo, přesně. Ty vole. 10. Není to až tak hrozný. Jenom No. po 14. No. Okay, jelo. Ty vole. No. Tohle bude hole in one, jakože. To bude free. Tak jo, No první Mka. A ty... Tady už to neresetuje, by the way. Já jsem vypl veškerý ten reset, oni jsou tam 2 resety a jeden je ball reset a druhý je reset ball. A já nevím, který je který, takže... Aha. Na 3. Tam je totiž tajná cesta. Jo. A už vyhrávám, už se mi to líbí, už to nemusíme restartovat. Tak good. Ne, mě to nevzalo. Halo. Ježíš, mu tady úplně 1000 let, když tady spadneš. To tady Aha, já tady mám lítat. Ne. Jo. Já jsem podlít někam úplně do Tramtárie. Jo. Jak jsi na tom? Mírně dobře. Co je Mka? Je tohle. Na 5. Teda na 6. Taky na 6. Já jsem vůbec nevím, jak jsem sem doletěl. Nějakým způsobem jsem to držel. Lítal jsem tady všude možně. To tady, kámo, neříkej, že do záchodu. Jo, No, vypadá to tak. A to je... To má malou To je les. základ. Takže... Malá, ok. Já jsem se trefil teda do toho hajzlu přímo. Záchodu. A... Aha, mě to vrátí. Aha, tamhle je mířeno. Co to je? Tady musíš do toho... Já nevím, jestli jsi schopný se jako trefit do toho. Ono ti to má stáhnout, ne?
Nevím, já jsem tady zase skočil do nějaký jinýho a jdu do portálu. Aha. Takže random. Ne. Na 5. No, tak. Vystroukovaný. Ne, na 5. No já jsem vystroukovaný. Já ti poradím. Skoč tady do toho záchodu. Ty máš jenom 20 sekund, na to bude. A tady skoč do toho druhýho. Co máš hned před sebou, tak do toho druhého a dej třeba tak 3, Tady. 2, 3, 3. Jo. Tady? 3, 2, 3, 3. Jak 3, 2, 3, 3? No jako sílu. Jo, přesně tady do toho, a ty to nestihneš. To je škoda. Tady jsem se jako propad a tady máš, tady jsi dal do toho prostředního a mohl to jako udělat takhle. No jo no, tady musíš hledat i jako alternativní cesty. Tady těch jamek je jako víc. No tak tady bych vyhrál, kdyby to sam neresetoval, že jo? Nevím, o čem mluvíš. Tady je test. Ne. Ty jsi dal na 2? Jo. Já nevím, jak se tam mám odrazit. Musíš správně namířit. Já jsem mířil tak nějak doprostřed. O můj bože, no ale. Myslím si, že zrovna na tebe mi to zrovna úplně v klidu stačí. Ale 7. 3 jamky, ale já jsem v klidu, pokud tady nepřijde nějaká jako ultra troll. Jo. Pojď. No jasně, že. Ne. Fakt se to dá hole in one. Jo. O 6, furt jsem absolutně v klidu. Jo, tady tě všechno táhne dolů. Kde je hole? Já nevím, kam se mám dostat. Já vůbec taky ne. Já jsem to asi rozbil. Tady je nějaký portál, ale vůbec nevím. Kam se mám dostat? No. Já nevím, já tady zase úplně... Jo, aha, tak na 3 to mám. Jo, jsi tady úplně na tom stejném místě co já. Ty to máš taky na 3. Jo? Jo, tady propadneš a máš to. Strašně random tato mapa. Prosím, ať je to něco těžkýho tohle. Proč mi to od tebe tak jako kiklo? No nic. Já už to vidím. Tady je jamka. Tady to půjde. No. Možná klidně větší. Ale ne úplně tak moc velkou. Já jsem se tady zasek na tak jako docela blbým místě. Jo. Já jsem tak dobrý. Tak nic no. Jsem tě nedohnal. Ty to máš dokonce na 4, OK. No. 1-1. Tak No, příští tak dáme rozstřel? Nebo?
dáme nějakou rychlou základní. Můžem. Kouknu. Dáme Twilight. OK. Uděláme to těžší. Tohle to snížíme. A ještě jsem chtěl... Počkej. Tohle zapnu. Zapnul jsem kolize a čas na jako na spectating je 5 sekund. Jo. Tohle je jedna z těch základních map. Takže tady se ukáže, kdo je majstr v golfu. Yes. Ne? Ale to je ještě tak vyboulený, všiml jsi? Počkej, co já tady dělám. Já jsem dal malou. Na 3. No já jsem to taky zjistil až teď, že můžu jít jako spodem. Já jsem to zjistil předtím, jenom mě to špatně odrazilo. Jsem si to prolít. Já jsem si tady dal úplně tak zbytečný šťouch. Máš teprve jeden, veď. No jasně. Zatím jsem v klidu, hele. Opět, já to stáhnu. Takováhle nepříjemná. Co? To. Jak ses tam trefil? Jednoduše fakt jako přesně, ani nevím kolik jsem dal. A strojkuj. Já ti říkám, že to si nechtěl trefit ani jako... To si jenom zkoušel, jak velkou máš dát. A omylem ses tam trefil, protože ten tvůj míček je absolutně vedle, ty jsi tam trefil jenom nějakou... Já jsem tam hodil nějaký pixel. Jo. Co je tohle? Oh shit. OK. Rozumím. Já jsem udělal to samý. Mě tebe to zaseklo ještě nahoře úplně tak blbě. Víš, co jsem udělal? Přestřelil jsi to. Jo. Ježiši Maria. Ježiši, no, já jsem tady taky sekl. Dobrý. Tak já jsem úplnej ichtel. Kámo, já to lížu jenom. Já líznu tu. Já už vím kolik, přesně. Kolik máš? Teď to trefím, 5. Hej, tak ale co mi je? Mám Na 8. 6. 8. No, tak tady by si to mohlo... Vidíš to? Jo. Já to vždycky jenom líznu. Ještě pár strouků si dej, kamaráde. No 10, já jsem spokojený, o 400 O 4. stáhnu. Hele, rozdíl 3. Úplně perfektní. Co tady máme dál? Jo, jamka je tamhle. Já vždycky dám tak malo, já se chci vždycky někam přiblížit. A dám úplně tu nejmenší možnost. Tak co ty tady děláš? No. Na 4, to je přesně jeden ten zbytečný šťouch navíc. Co tam zbylí 2, tak...
4. Jak seš na tom? Véča odešel. Takže kontumačně vyhrávám tohle kolo. Mějte se a čau.